šikovnýho 19. Takže dál pozdravím, bylo to moc hezký, holky. Já tady mám ohodnotit váš výraz, vzhled, optimistický výraz a podobně. Já jsem to tam viděla. V každém případě jste parta, která k sobě patří, protože i to je věc, kterou teď tady mám zhodnotit v této sestavě. Když budete trošku víc ostřílený závodnice, tak se ještě i víc uvolní ten výraz, ale na tom se musí pracovat. Ale bylo to krásné. Bylo to krásné. Je za mě jako technika. Musím říct, že přechod do té technické části soutěže, nebo do té technické kategorie byl viditelný na první pohled. Prostě najednou to nebyla estetická část, byla to technická, byla to znát, že to sobě máte, že máte dobrou průpravu. Čili co bych pochválil, máte výbornou, řekl bych, gymnastickou průpravičku, je to poznat, nadržení těla, na provedení těch prvků, je to dotažení, jo, má to grády, prostě ty pohyby mají koncovky, výborný. Docela rychlou muziku máte, tak jsem si na začátku říkal, jestli to udýcháte až do konce. A vy jste to udýchali, takže to bylo krásně, dokonce vám to skákalo ještě těsně před koncem. A to je věc, kterou rozhodčí hrozně moc ocení, protože prostě, že to zvládnete celou dobu, ještě skáčete před koncem, je úžasná věc, natrénováno. Čili já bych se nebál říct,